Dorinku poslal Karla Cisku, juniora, trojnásobného mistra České republiky, nejdřív mezi kadety, poté i mezi juniory. K němu určitě reprezentační trenérku Evu Liškovou, několikanásobnou mistryni České republiky, i profesionálku, v současné době připravuje holky na mistrovství světa, které bude 20. listopadu v Koreji, takže odlet. Čtyři naše reprezentantky nás budou reprezentovat v Koreji. Tak já by to bylo tajné, kdyby to jenom neviděl, neslyšel. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí 3-0 na body. Určitě zaslouží Karol Pašková, která bojovala, méně zkušená, ale velmi talentovaná boxerka z Plzně.